vládci bohů Diovy se donesla zvěst o tom, jak jsou lidé skažení a jak se neštítí ani zločinu. Řekl se, že se stoupí na zem. Chtěl se přesvědčit na vlastní oči, zda lidé opravdu loupí a vraždí a uctívají lež místo pravdy a posmívají se Bohu. lítostí a rozhorčením poznával všude, kam se na své pouti dostal, že lidé jsou ještě horší, než vyprávěli pověsti. Jeden druhému kradl a přitom mu lhal do očí. Hostitelé přepadali své hosty ve spánku a pobíjeli je. Děti se těšili na smrt svých rodičů a s touhou očekávali dědictví. Ženy vařily jedy svým mužům, a bratr napínal luk proti bratrovi. Diovi bylo lépe, když procházel skalnatými lidu prázdnými končinami, než v městech a vesnicích mezi lidmi. Jednoho večera došel Zeus k paláci arkadského krále, který se jmenoval Lykaon. Lidé poznali, že se blíží Bůh a začali se modlit. Král Lykaon se všem lidem posmíval. Uvidíme, myslel si Likaon, Jeli li ten pocestný bohem. Vyzkouším ho. Měl v paláci jako rukojmí muže s kmenem molosů. Jednoho z nich zabil a dal ho uvařit. Až se pocestný nasytí lidského masa a upadne do hlubokého spánku, chtěl Likaon zavraždit i jeho. Služebníci předložili Diovi mísi s kouřícím pokrmem. Zeus poznal, jakou neblahou hostinu mu král uchystal a zahořel hněvem. Seslal na palác zločinného krále Likaona blesk a ohlušující hrom se rozlehl po celém království. Odevšad vyšlehly plameny a lačně polikali králův majetek. Likáon sám vyrazil ve smrtelných úzkostech z hořícího domu a prchal před jovým hněvem. Otvíral ústa, ale o něm měl děsem. Když se mu konečně vrátil hlas a chtěl křičet, vydralo se mu z úst vytí. Padl na všechny čtyři a cítil, jak mu ruce a nohy a celé tělo obrůstá srstí, jak se mu protahuje obličej. Z Likaona se stal vlk, věčně toužící po krvi. Od těch dob obchází stáda, pasoucí se na loukách, a oči mu divoce jiskří jako dříve, dokud ještě byl králem. Zeus se vrátil na nebesa a svolal s něm bohů. Bohové spěchali po mléčné dráze do mramorové síně, kde na trůně seděl Zeus, rozněvaný a zamyšlený. Sotva se schromáždili, zařměl hlas vládce bohů. Vyprávěl jim o tom, co na zemi spatřil a zažil. Jeden palác jsem už rozdrtil bleskem, řekl. Ale je třeba potrestat všechny lidi, Chtěl jsem sežehnout žehnout zemi ohněm svých blesků. Obávám se však, že by od takového obrovského požáru chytilo ovzduší i širá nebesa. Vždyť všichni známe věždbu, že přijde doba, kdy země, moře i nebesa vzplanou a svět zajde v plamenech. Proto se šlu na zem potopu a omíjí tvář země od špatností a nehodného lidského pokolení. A Zeus dá uzavřít do jeskyň severák s větry rozhánějícími mraky a vypustí jižní vítr. Jižní vítr zamává mokrými křídly a vzlétne. Na čele mu sedí hustá mlha a z šedivých vousů mu stéká déšť. Pravicí tiskne a trhá temná mračna a vypouští vodní přívaly. Bůh vod Poseidon pomáhá svému bratru Diovi. Svolá bohy všech řek a poručí jim, aby dali proudům vystoupit z břehů, aby strhávali hráze a poslali vlny do lidských příbytků. Tu vystoupí řeky z řečišť a zatopí vesnice i města, přikrýjí obilí, keře i stromy a hladina stoupá nad střechy domů a brzy zmizí pod vodou i špičky věží. Lidé se snaží spasit plaváním, ale zalikají se byčujícím deštěm a jen málo komu se podaří dosáhnout vrcholů hor. Brzy však stoupne voda i nad vrcholky hor a spláchne lidi do hlubin nekonečného moře. Jiní lidé nasedli do člunů a do lodí a zápasí na vzdutých vlnách oholí život. Stroskotávají na skalnatých mělčinách, jež přednedávnem byly hřebeny nejvyšších pohoří. Zvědavé ryby plují hluboko pod hladinou a v korunách stromů a prohánějí se v domech a chrámech, jejichž okna a dveře vylomily rozbouřené vlny. Jeleni, kanci a vlci zápasí marně s vlnami a lesy obývají delfíni. Země se stala jediným mořem. Lec, který pták, unavený letem, padl do vody, když neměl, kde by odpočinul. Koho nepohltili vlny, zemřel hlady. V krajině Fokis se zvedala nad vodní plání ještě hora Parnas. K této hoře zamířil malý člun, v kterém se plavil Doukalion, syn Prometeův, s manželkou Pilhou. Prometeus je včas varoval a dal jim pevný člun. Jakmile Zeus pozoroval, že z celého lidstva zbývají Deukalion a Pirha, lidé spravedliví, poctiví a bohabojní, rozptýlil mraky a ukázal nebesům zem a oblohu zemi. Také Poseidon odložil trojzubou vidlici, kterou čeřil moře, zavolal svého syna Tritona a rozkázal mu, aby zatroubil na obrovskou lasturu. Triton na ní uměl troubit tak mocně, že naplnil troubením ovzduší celého světa. Zatroubil a vody začaly ustupovat. Řeky vstoupily do svých řečišť a moře dostalo opět břehy. Deukalion s Pyrhou přistáli u hory Parnas, padli na kolena a děkovali bohům za záchranu. Pak se rozhlédli kolem sebe a viděli jen pustou zemi. Lesy měly ve větvích ještě kusy bahna a celá krajina byla tichá, bez života. Povzdechl Deukalion. Milá Pirho, zbyli jsme jediní z celého lidstva. Co si počneme? Kéž bych dovedl jako můj otec Prometeus dát hlíně tvar člověka a vdechnout jí život. Se slzami v očích se modlili Deukalion a Pirha na stupních polorozpadlého, mechem zarostlého chrámu bohyně Temis, matky prométeovi. Prosili, aby jim pomohla vzkřísit na mrtvé zemi opět život. Dojatá bohyně jim poradila. Výjděte z chrámu, zahalte hlavy a házejte za sebe kosti velké matky zamyšleně vyšli z chrámu. Nedovedli pochopit, že by na nich bohyně žádala, aby rušili klid mrtvých předků. Přemýšleli dlouho. Náhle Deukaliona napadlo, že velikou matkou mínila bohyně zemi. Země je velikou matkou nás všech, řekl Deukalion, a kosti veliké matky mohou být jen kameny v líně. Pochyboval však, že by kameny mohly oživit zemský povrch. Přesto nazbíral s kameny a házel je za sebe. Stal se zázrak. Sotva kameny za jejich zády dopadly na zem, začaly ztrácet svou tvrdost, a co v nich bylo vlhkého, stalo se masem a počalo narůstat do tvaru lidského těla. Co bylo v kamenech tvrdé a nepodajné, změnilo se v kosti. Co bylo v kameni žílou, dalo vznik žílám v lidském těle. Kameny vržené deukalionem brali na sebe podobu mužů, kameny hozené pyrhou se proměnily v ženy. Tak vznikl nový lidský rod, houževnatý v práci a odolávající útrapám a strastem. Zrodil se z kamene a jako kámen byl nepoddajný a tvrdý.